Taurus pro rakouské dráhy. Tady ta lokomotiva dělala rychlostní rekord. Pan strojvedoucí z Taurusu, slyší mi? Jo, slyším. Jak to bude pokračovat dál? Máte nějakou informaci? My to teď objedeme a budeme jezdit na druhou stranu, druhým směrem. Jo, a odvěšený to máte, jo? Odvěšený je to a čeká se tu ještě na nějaký lidi. Rozumím, konec.